Ale nechci říkat, ale to, že je leden a je venku přes 10 stupňů, tak jediný, co nám vlastně ještě chybí, tak je maximálně tak jako zmrzlina, aby jsme se samozřejmě mohli nějak prostě schladit před tím vedrem v tomhletom počasí. Ale fakt je jako trapný si jít teďko ven koupit nějakou zmrzlinu do obchodu. Daleko lepší bude si tu zmrzlinu vytvořit sám. Vítejte v novém videjka a dneska lidi tady máme jako vždycky zase nějaký to nový vařeníčko. Až na to, že dneska to není přímo úplně totálně vaření, protože nic vařit nebudu. Dneska lidi si budeme dělat svoji vlastní zmrzlinu. No a jako chápu, že jsem si asi nejspíš vybral jako ideální roční období na tvoření zmrzliny, že jo? Ale bez legrace, když vidím venku, jaký je v podstatě teplo, tak si říkám, že tu zmrzlinu rovnou dneska můžeme udělat. To jsem tak koukal, tak na zmrzku prý budu potřebovat jenom vodu, takže samozřejmě můžete očekávat, že tady budu mít svoji vlastní flašku, že jo? Až na to, že ne. Tentokrát mám vodu v tomhle. Bohužel lidi, stala se taková krásná hnusná věc a to, že makina mi vyhodila moji vodu, moji flašku s vodou, protože říkala, že tu vodu už tady mám přes půl roku, že to určitě je hnusný. Já říkám, díky ten voda boha. Takže jsem byl nucený si nalít nějakou tu vodu tady do tohohle kyblíčku, nebo do té odměrky. No a bohužel bude to pro mě ještě daleko horší tam dávat tu vodu, protože ty krásy už to úplně totálně vidím, že to tam nebudu. Že to tam nebudu schopen prostě nějak nalejvat, protože to má úplně totálně obří koryto tady. To bude dneska vtipný. No nic lidi, pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě lidi like jako vždycky. Jestli chcete právě nějaký to další vaření, tak stačí jdou dopsat do komentářů a prostě zase dáme další pokračování. Mrkněte se když tak na můj Instagram, který máte když tak teďko tady pode mnou, anebo se mrkněte samozřejmě na můj merch, který máte když tak dole popisku videjka. Najdete tam trička, náramky a nově i čepice zimní, což no v této době je venku teplo, tak se moc nevyužije, ale můžete si je koupit. Vodu dám teďku stranou, no a jdem to konečně nějak teda otevřít a uvidíme, co tam na nás bude čekat. Samozřejmě, jako vždycky, jedu zase krásně v pytlíčku, takže parádička, aspoň to nejde zase nějak otevřený. A je docela vtipný, že už tady jako na tom obrázku, oni mi tady ukazují, jak bych měl asi jako potom roztírat, nebo roztírat, nějak jako nanášet nějakou tu zmrzinu do nějakého toho kornoutu. Počkej, to mě tak zajímá, lidi, nebudu doufám muset ještě dělat ty svoje kornouty, ne, ty krásy, to by podle mě hrozně moc dlouho trvalo. Ale počkej, pojďme to schválně otevřít, já jsem mega zvědavej. Ale tak co tam teda máme všechno, tady teda žádný kornout nevidím. A nějaký pytlíky, a yes, jsou tady kámo kornouty, bez legrace, češte to jak jsou malý. Kámo, takovýhle pedí kornouty jsem nikdy v životě neviděl, to si jde nějak srandu, ale nějaká oplatka. Ježiš, dokonce počkejte, ještě nějaká vanička, nebo jak nějaká kámo lodička, do kterého se něco taky bude dávat, když má, tak to je cool. To mi tak připomíná, že jsem si nevzal dneska nůžky, takže já budu muset ještě tady toto samozřejmě nějak rozstřihávat, no tak já jsem zase ještě pro nůžky. Učil jsem si zase klasický makiny nůžky, který tady takhle krásně zase měla, no nicméně já ty kornouty samozřejmě takhle tam teda vedle. Kámo, ty je super, taky pidi, to je strašný, to je top. A ty mám tady samozřejmě zase lžičku, jako ta klasika. No nic, já to teda samozřejmě pomalu jistě nějak porozstříhat. Ale počkej, bez legrace lidi, dneska tady není místo, do kterého by se měla lejt voda. Bez legrace, to je poprvé v životě, co to vidím, že tady nemáme takhle ten náš, no, růžek, který si vždycky odstříhnul, aby se tam do toho lila ta voda, konečně. Takže možná dneska bude celkem docela i jednoduchý dělat s tou vodou, no ještě jsem na to celkem zvědavý. Ale evidentně mám úplně kompletně všechno rozstříhaný, jak tak na to koukám. A hlavně nejhorší, že tady mám úplně bordel od těch kornoutů, kámo, to úplně totálně se z toho prášel nějak. OK, pojďme se mrknout pomalu, ale jistě na návod, co jde takhle vzadu. Ale takže první co teda, tak koukám, že tohleto budu muset takhle otočit a nějak to takhle jakoby, no, proščouchnout. A z druhé strany tam takhle dáme právě nějaký ty kornouty, do kterých potom právě dáme nějakou tu náplň, to nechce držet. No jednoduše prostě do tohohle půjde ta zmrzina, že jo, do těch kornoutů, ale chce to, aby to takhle vypadalo, aby to vypadalo, že to je kámo úplně honosný, že to takhle nějak bude hezky vypadat. Další věc, co je, tak tady máme teda takovouhle nějakou tu, prostě oplatku, jen, proč jsem chtěl říct, že to je tatranka, kámo, tak prostě takovýhle oplatek tady mám. No a ten prý mám rozdělit na 4 kousky, jo, což bude docela ještě vtipný, protože já nevím, jak kousky ty, jak mají velký, že jo. Není to vyznačení svoje tady na tomhle tom? Ne, tentokrát to tady není vyznačený, to je škoda. Já jsem se jednou koukal na ten obrázek a tam jsou v podstatě takový jako ty čtverečky na tom oplatku, že jo. Takže prý bych to měl dělat asi cca po 5, no nějak to tak prostě rozdrtím a bude to hotový. Hele, jak jsem tady jako teda našel, je. Yeah. Dobrý, ale mám první kousek, takže fajn.
Už mi to lítá všude. OK, mám teda druhý, aby se neřekl, ten je teda menší, než by měl být. No a teďko už udělat jenom nějaký poslední, tak já nevím, cca takováhle velikost, to by mohlo celá asi stačit. Proč děláme vlastně tady ten oplatek, tak to je to, že vlastně ten oplatek potom budeme dávat jakoby, no, prostě dohromady do toho budeme dávat i taky tu zmrzinu a bude to taková, jakože ruská zmrzina, něco v tom stylu, která teda, že to bude mít víc pater, takže to bude zajímavý. Tady ten kousíček, ten si tady asi jako zatím asi jako nechám, nebo já nevím, pak ho asi s ním. No a ve finále máme teďko kompletně úplně totálně všechno jakoby předpřipravený, jasný. Teďko koukám ještě, jak to tady teda samozřejmě mám, mám tady nějakou jahodovou zmrzlinu, pak tady nějaká asi šlehačka a pak je tady kámo takovýhle ten pytlíček, který se vlastně používá na to, aby se tam teda jako nějak nanášla ta zmrzka, no to bude ještě zajímavý, nebo poleva, že jo. A pak je tady ještě čokoládová poleva, dobrá, no tak to bude ještě vtipný, a ještě nějaký tyhle ty blbůstky, který se dávají na to, nějaký ten posyp, že jo. Dobře, čím mám teda začít? Koukám, že tady máme teda něco teda s vodou a jo, koukám, že teda voda se dává do tohohle, což teda ne, že ne, ale teda tohoto je docela dost jako velký kelímek na vodu, jak tak na to teda koukám, to je docela šílený až. A kolik ty vody tam teda mám dát, kámo? Jo, aha, ok, já to koukám, ta voda by se měla dát fakt jakože až po tuhletu risku, takže to je docela zajímavý, ty vody tam bude docela hodně. No dobrá lidi, jdem na to, jestli to mám dávat teda z tohohle, no tak to bude docela dost vtipný, ale teda, ne že ne, tohoto se teda úplně totálně ideálně vejde přímo do toho, kámo! Na poprvý, ideál! Ale dobrý, já tu vodu si teda nechám teda samozřejmě vedle, protože teďko já ji teda nevím, kam mám teď dát. Mám takový dojem, že teda mám dát teda, koukám ten, ten růžový pytlíček tady do téhletý vaničky a modrý pytlík mám dát do té druhé vaničky, jo? A v podstatě budeme dávat dohromady právě nějaký ty první nějaký zmrzliny. Takže toto by měla být teda právě nějaká první zmrzina, kámo, to nejde vůbec otevřít tentokrát, ale dobrý. Jo, ale voní to pěkně vanilkově, takže to se mi celkem jako začíná už jako líbit. Tak já to tam teda nasypu, kámo, toho je nějak hodně, ty kráso, ten pytlík je docela velký, ty ježmarja, já už to sypu do toho druhýho, bože můj. Ale pytlík mám asi cca jako vysypaný, takže já jsem celkem spokojený. Rovnou otevřu i ten druhý a rovnou to teda naleju, nebo nasypu teda i do toho druhýho, abych to teda měl předpřipravený. No kámo, to je jahodový jak hovado tentokrát, to je šílený. OK, ha, tak pojďme to tam teda nasypat. Super, to bych teda taky měl teda hotový. A tím pádem mám teda dvě teďko takový plný úplně totálně kalíšky. Takže já teda do každého z toho mám nalej... Ne, už to ježišmakám, to se mi klepala ruka, jak bych měl... Já nevím, jak se tomu říká. No dobrý, já to teda jdu nalej právě teda do těch daných... odměrek, nebo rozumíme si, prostě jdu to nalejt do každého jednu. Což znamená, že si musím odlejt ještě teda jednu vodu, takže jdem na to. Ale taky úplně ideál, kámo, teda ten kalíšek by se mě hodil úplně do každého vaření takovýhleho, tyjo, protože bez legrace tohle je celkem ideální taková jako velikost. Paráda, mám to teda v obou dvou, takže já jsem mega spokojený. Nevím, jestli ještě tu vodu budu vůbec používat, ale vypadá to, že asi ne. Což pro mě je úplně ideál, protože bez legrace to můžu zahodit. No a já to samozřejmě teďko budu muset nějak tady zamíchat, aby se z toho teda vytvořila nějaká ta zmrzina. V ozovkách zmrzina, spíš to bude taková kaše, že jo. Ale tu první, tu bílou, tak mám evidentně už asi komplet hotovou. Akorát si teda říkám, že to budu asi muset ochutnat, abych olíznul celou tu lžičku, abych to teda potom zase nemíchal s tou jahodovou, že jo. Tak, jdem rovnou zkoušet, jaká bude naše první zmrzlina. To nemá žádnou chuť. Já jsem třeba fakt očekával, že tu bude mít nějakou chuť a to kámo úplně bez chuti. Prostě jak kdybych normálně ochutnával nějaký prášek s vodou jenom. Tak fakt doufám, že ta jahodová bude daleko lepší. Jdeme ještě zamíchat tu jahodovou. Dobrá, tak jahodu teda bych měl teda taky hotovou, už třeba ty barvy, ty krásu teďko, je tady krásně bílá a úplně totálně jako růžová, tyjo, až si říkám, kámo, já nevím, kde to sakra bylo. Pojďme ochutnat teda tu jahodovou, kámo, jsem mega zvědavý, jaký to bude. Kámo, taky ty, to je jak prášek jenom prostě s vodou. To vůbec nechutná jako jahoda, kámo, co to sakra je, ale nikdy nevíš. Třeba ve spojitosti s tímhletím, tím kornoutem naším, tak to třeba potom bude dobrý, ale uvidíme. Nebo když nám to potom samozřejmě dáme ještě nějakou tu polevu čokoládovou, no, to jsem taky zvědavý. No hele, tohle to máme teda připravený, na to já jsem teda celkem jako zvědavý potom, jak to teda dál dopadne, ale teďko jak na to koukám, tak v tuhle ten moment bych měl prej asi to dát teda tady do tohohle pytlíku a právě potom bych to teda měl asi už že má dávat asi teda do toho kornoutu to nějaký rychlý, ne? Jo, jasně, ono to je tady dělaný, jako abych si to jakoby předpřipravil, ale já místo toho, abych si spíš ještě tohoto už jako předpřipravil, protože já už to potom vidím, že mi to tady bude vytejkat. Tak na to teďko kašlu a místo toho já si teda ještě udělám právě tu polevu, protože aspoň potom to budu dělat všechno najednou. A aspoň můžu ochutnat čokoládovou polevu, že jo, takže ty krása, za to já budu mega rád.
Jak na to koukám, tak prej nejdřív bych prej měl dát nějakou jenom tu vodu do toho a pak teprve bych to do toho měl nasypat, takže já asi nejspíš teda tam teda hodím právě nějakou jenom vodu. Ty vody bych tam prej měl dát extrémně málo, protože tam je teda úplně udělaný malinkatej kalíšek, tak jenom do toho. No a nějak se mi to kámalečko tentokrát podaří, ale jako tady z tohoto to jde celkem jako docela dobře jako nalejvat, takže do... Ha, kámo, ještě malinko kousek. Ha, ideální množství, kámo, nechám to takhle. Možná je toho trošičku víc, ale řešit to nebudu. Kámo, ty krásu, to zazvoní čokoládově, no tak to je mega nice. Já si to jdu samozřejmě teďko takhle zase hezky zamíchat tady tu polevu a uvidíme, jaký to bude. Nechci nic říkat, ale ta poleva je teda celkem taková, no, taková rozbředlá, jakože si říkám, že kámo, to spíš... No, nebude poleva, to je spíš jak nějaká řeka jenom. Taková vodička, kámo, bez legrace, ty kráso, pěkně to kape. Ale ochutnat to můžem, schválně. Je to čokoládový, je to dobrý. Ale je to teda fakt hodně tekutý, ty kráso, to spíš fakt jako mi přijde, že to je lepší potom dát do lednice, aby vám to nějak jako drželo ten tvar, ale no, hele, kašlu na to. Tak či tak, my máme předpřipravený úplně totálně všechno a teď bude to nejhorší. Musím to z tohohle pytlíčku dát mě ty vlastně kornouty, což pro mě bude podle mě celkem pain, bez legrace, protože... Tohle to mě nikdy nešlo. Je, počkej, ona už v tom je děura a já myslel, že tam tu děuru ještě mám udělat. Tak dobrý. Paráda. A počkej, oni mi teda říkají, že já teda mám tohleto teďko nějak tady jako otočit. Dobře. Počkej, já už to teda otáčím tady takhle, jo. Takže takhle jsem to teda otočil, aby se neřeklo. Nevím, proč se to takhle otáčí, nechápu trošku, ale dobře. No a prej si to mám jakoby povědomně nějak jakoby ten pytlíček rozdělit na dvě půlky a do jedné půlky dát jahodovou a do druhé půlky dát tu vanilkovou, smetanovou, nevím co to je. A aby to potom vlastně udělalo to, že v podstatě budeme dávat zmrzlinu, která bude z jedné strany bílá a z druhé strany oranžová. Růžová, no prostě chápem se. Takže ty krásno, to jsem mega zvědavý, jestli se mi fakt podaří nebo ne. Fajn, takže nejdřív budem dávat teda tu růžovou, jo, tak to jsem mega zvědavý. Fajně, růžová teda kámo, takhle hezky na tu stranu. Já nevím, jestli tam mám dát úplně kompletně všechno, ale asi tam dám úplně kompletně všechno, protože já si to jako v podstatě zbavím. Ale růžová je teda úplně totálně tam. Se snažím to teda úplně totálně ještě naplácet úplně na ty strany, jo, ale moc mi to teda nejde. Ale tak dej to tam, kámo, co to je tohleto? Ale mám asi jako úplně totálně všechno. A já jakož teďko v podstatě, teda ne, že tý růžový teda je habaděj. No to jsem teda mega zvědavý, kámo, jak bude vypadat to s tou bílou ještě tam ten dohromady, no to bude vtipný, kámo. Oni jí jdu teda dávat ještě na tu druhou stranu právě, teda to bílý, jo, kámo, takže to bude ještě hodně vtipný, kámo. Když to bude spíš taková jako bílo-růžová a potom, no ne, já nevím. Ale dej tam tu bílou, kámo, až dolů to musíš dát. Kámo, to tu bude pain, kámo, to ti říkám, to nebude bílo-růžová, to bude prostě čistá růžová, ti říkám. Dobrý, ale mám tam úplně kompletně všechno, teď si to teda zavře. Dobrý, ale mám to zavřený, počkej, ještě ne, ještě, tak, mám to zavřený, už můžete si všimnout, že tam teda ta růžová s tou bílou teda nějak jako koexistuje, teda je to šílený. No a počkej, dole si to teda má už nějak odstřihnout, no, ne, ještě ne, nejdřív to teda prej mám nějak jako stlačit dolů. Dobrá, tak to, počkej, nemám tam vlastně není vzduch, já jsem debil. Dobrý, tak jo, tak já to odstřihnu a rovnou to teda můžeme dávat teda na to asi, ne? Pojď na to, kámo, počkej, já to teda samozřejmě teda nějak teda stlačím dolů, teda pokud to půjde, no jasně, že už se tam vtlačí hlavně ta růžová, kámo. No, že já to budu mít spíš růžový, než teda, že bych to měl mít nějak jako barevný, no to bude vtipný. OK, hele, nejdřív teda, co teda bychom teda měli udělat, tak bychom to teda prej měli dát na ty kornouty, ale já nechci říkat, já to dám spíš právě do té vaničky, protože ta vanička, ta se nejdřív vyplní zevnitř, že jo. Takže já právě, jakoby, jako se tam se to trošku ztratí, tak tam právě dám hlavně tu růžovou a uvidíme, co bude dál. Takže pojďme to tam nějak napláskat, počkej, schválně, ale už to teče. Už to tam teče pěkně. Bez legrace nevím, kolik toho tam mám teda jako dát, jo. Ale hele, počkej, nějak to tam takhle teďko je, jo. Dobře, co teda teďko dál? Mám teda ještě teda prej nějak jako nahoru, jo. Tak ještě druhá vrstva teda asi nejspíš. Počkej, už mi to teče i nahoře. OK, hele, pojďme to tam teda nějak teda jako napláskat. Ale přijde mi, že už teďko je tam teda růžová i s bílou, což teda ne, že ne, ale to se mi začíná líbit. Ježišmarja. Jo, hele, už teda fakt poloviční je bílá, hele, kámo, nice. V tom případě, jelikož se mi to tady začíná teda už i protáčet takhle nahoře. Že to se mi teda celkem jako nelíbí, teda ne, že ne? Já bych to teda teďko viděl teda právě na to, že to teda dáme do těch kornoutů, takže pojďme se na to vrhnout. Jak se to tam teda dává do kornoutu, kámo? Počkej, já vezmu jeden kornout a skvěle to zkusíme. Nejdřív teda dolů. Ano, dolů ještě to tamlej a teďko teda jako takhle do kolečka, jo, že se to teda dává vždycky ta zmrzlina, jo. Já jsem teda nikdy jako zmrzlinu teda takhle nedělal, takže... Čup. A, počkej, ne, nahoru běž, šup.
Mám to, kámo, mám zmrzlinu. Jele, cool, ty krásu, mě přijdeš, ta zmrzlina se mi docela dost dobře povedla, fakt z jedné strany je růžová a z druhé je bílá, kámo, nice. Tak počkej, rovnou to uděláme i to sami teda znova tady, takže počkej, já to tam nejdřív takhle naplácám. No a pak takhle do kolečka, kámo, úplně ideálně, ideálně. Počkej, tady to ještě musíš dát nějak takhle, ještě a čupka. Čupka děj, puste, ne, do prostředka půjdeš, kámo. Nice. Ale mám dva kornouty se zmrzlinou a nejsem moc od toho ani ušpiněnej. Kámo, já jsem mega spokojený, takovýhle kornouty, tyhle, kdo by to sakra mohl takhle jen tak vyšvihnout, kdo s tím nemá vůbec praxi, co? Ok, ale jakož mám teda ještě tu vaničku nějak rozdělanou, tak já bych teda tu vaničku teda taky nějak jako ještě dodělal, protože ne, že ne, ona se ještě má dávat něco teda jako na vršek. Tak já si říkám, že bych tam teda dal takovýhle nějaký tubky nebo kašlu, a to já takhle ten v obědu, aby se neřeklo a jo, stačí. Protože my si musíme že ještě než samozřejmě ještě nechat nějaký jakoby něco tady z té zmrzliny právě tady na tyhle ty naše oplatky. Prej se mají dát vždycky jakoby 4 tečky a pak se za to teda přiklepne právě jedna ta oplatka. Takže hele, pojďme to teda udělat nějak, hele, jedna tečka, ne, počkej, o to odjíždí. Já to musím držet, hele, druhá, třetí, čtvrtá, ok, mám teda první hotovou, pak je tady druhá, tak druhou mám taky vyřešenou a tu třetí, já nevím, mám to dát, jo, tam se toho dává daleko víc teda, koukám. Tam se dají přímo jako 3 vedle sebe, ale já to kašlu, já tam prostě takhle hodím jakoby nějaký jako čáry a jo, to bude stačit, kámo. A nebo bych teda mohl udělat to, že tuhle tu dám jako na vršek? To by možná teoreticky mohlo taky být fajn. Počkej, tak já to dám takhle a takhle. OK, kámo. A mám to hotový. Ale hrozně, jak je to miniaturní, kámo. To je strašný, to je šílený, tyjo. Jo, a já koukám, že tenhle ten miniaturní oplatek, který jsme potom v podstatě měli jako nějak si tady nechat, tak ten se má právě dát do té zmrzliny jedný. Takhle jakože v podstatě, jo, máš to ve zmrzlině. OK, hele, tak v tom případě tohoto máme teda jako vyřešený, takže já zmrzlinu teďko v tuhletu chvíli teda můžu dát teda jako stranou. No a teďko já si akorát říkám, že samozřejmě bychom měli využít nějakou tady tuhletu posejpku, že jo. Ale koukám, že ta posejpka podle teda návodu nějakýho, tak to si má dát až právě po té polevě, takže jo, já musím asi tohoto umýt, nebo to vlíznu. Ale takhle ve spojení, právě jak to je jakoby ta bílá s tou růžou, tak to zase není tak špatný. Je docela dobrý. Cool. Hele, tak já vezmu teda teďko tu polevu a tu polevu teda dáme na jednu stranu právě té zmrzliny, tak třeba já nevím, někam tady nějak to takhle tam jako poleju, aby se neřeklo, že máte moc, ale nějak to tam jako je, jo, aby se neřeklo, ta poleva tam nějak je a myslím, že to asi stačí, ještě bych to zkazil. Víš, kam tu polevu teďko dám, tak já tu polevu dám právě tady na tuhle tu lodičku, protože tam se to podle mě úplně ideálně hodí, jako. Ale dobrý, nějak ta čokoláda tam teda na tom je teda daná, když teda nechci říkat jako teda tý čokolády. Kolik tam je, kolik jsem připravoval, tak vůbec jako nevyužiju to. No a teďko prej na to mám dát ještě právě tu posejpku, tak pojďme to dodělat. Nevím, co tam teda všechno budu dávat, ale koukám, jsou tady dokonce i tvary srdíček, což je docela taky, no, weird, ok. No tak já nějakou tu posejpku teda nahážu takhle, teda takhle hezky na tu lodičku, a to teda, yeah, už to mám všude. Zrovna to srdíčko, kámo, ne, to srdíčko tam chci. No a prej to mám teda hodit i teda samozřejmě na tu zmrzlinu tady, jako jo, tak já to teda, yeah. No, myslím si, že holky si dají. Ne, to tady budu pak muset vysát. OK, lidi, mám zmrzlinu hotovou, já jsem mega spokojený a teďko to asi, půjdeme asi muset ochutnat, teda ne, že ne. Ale vypadá to fakt mega cool, hrozně se mi to líbí, jak je to takhle pidí, tyjo. To je bez legrace, fakt jako nejmenší kornout se zmrzlinou, který jsem kdy v životě viděl. Já jsem si teďka udělal pár fotek, jak to hezky vypadá, musím se přiznat, že to vypadá fakt docela dobře. Až se docela jako divím, že na mé poměry, že jsem to zvládnul fakt dobře, tyjo. No a teďka už nám zbývá jenom jedna jediná věc. Ochutnat to. Jsem mega zvědavej, jak nám třeba tahleta zmrzka bude právě chutnat teda jako s nějakým tím kornoutem, ale ve finále si říkám, že já jsem tu zmrzlinu ochutnával jako samou o sobě. A musím říct, že mi právě celkem jako chutnala. Takže ve finále si říkám, jak to bude chutnat jako s tím kornoutem, no normálně, kornout, no. A jelikož si říkám, že bych spíš chtěl asi ještě makině ukázat přímo, jak to vypadá. Tak lidi, jediný, co dneska budu ochutnávat, tak je tenhle ten kousek. No, víte, co mám na mysli. Mám na mysli přímo tady tu oplatku právě s tou zmrzlinou, tak tohle to bude jediný, co dneska budu ochutnávat, protože fakt makině to chci ukázat, jak to vypadá a jak se mi to podařilo. Tak lidi, dobrou chuť, doufám, že u toho něco taky jíte a já si jdu za schválně ozkoušet moji krásnou zmrzlinu v lednu. Tak, jdeme na to.
jako není to špatný. Jako se zmrzlinou to má teda fakt jako pramálo, hrozně jako, je to cení, že to je z prášku. Ale zase, že by to bylo nějaký extra špatný, to se říct nedá. Fakt jako dobrá věc to je. Nebral bych to ale jako zmrzlinu, bral bych to spíš jen jako nějaký krém, kámo. Protože bez legrace, ono to má právě takovou jako strukturu krémovitou. Takže moje zhodnocení, já bych tomu dal třeba tak 7 z 10, bez legrace, 7 z 10 je dle mýho ideál, nejde vůbec špatný, je to celkem fajnový, ale jako zmrzlinu bych to fakt jako nebral. Tady bych to ale dneska ukončil, já doufám, že se vám dnešní videjko v filozofkách takovýhle zase vaření líbilo. Zhodnoťte když tak do komentářů vy, jak si myslíte, že se mi dnešní vařeníčko podařilo, jestli se mi moje zmrzlina podařila nebo ne, no a my se uvidíme když tak někdy příště. Tak se zatím mějte, čus.